se říkal v červeném rohu a bojovníci Tajani, ročník 95, je to studentka. Má 52 kilogramů a nastupuje za Hamáče v Prahu. Je to její první zápas. Právě tak se mi to líbí, pozdravíme bojovnice pod leskem a proti ní nastupuje žihanská Iša, taky ročník 95 a 52 kilogramů. Je z Liberce a je to zápas a zatím je to bojovník, takže se natleskáme i do Bordeaux. Thank you.
jsou dance. Ve slušnosti dojdu, řekám se, těžko ti někdy řeknu, že nejde myslíš, ale chci mi na tom vidět příště. Protože stejně bychom potom chtěli vědět, jako kam to bude, když to je pro jednou pohluby, že to bude. Znamená, když to uvidí někde jinde, tak budu asi nejde.
Jinak prosím vás, všechny vítězky a vítězové, přijďte si sem k nám, dostanete poukaz na zboží v hodnotě 300 Kč od firmy Nitky. Hajaši, hajaši, povítejte si na kaši. Tak, počkáme se na vyhlášení. Takže poprosím děvčata do středu ringu a máme tady vyhlášení 3-2 na body, vyhrává červený rok. Takže to tleskáme. Takže díky svou vyhrává, ale myslím si, že není čas se zaskočit potlesk, protože srdíčko tam nechala. A nebudeme to zbližovat, jdeme hned do dalšího fajtu. Takže druhý fajt by se měl postavit Klauka Jakub, Renat Strutnov proti Markovi Hulkovi z Českých Budějovic. Jinak vám